15. května je Mezinárodní den rodiny. Proto jsme se rozhodli udělit cenu vděčnosti čtyřem manželským párům, které sami o sobě svým vlastním životem dosvědčují to, že ideál manželství a rodiny je možné žít společně po celý život. Za mne můj recept je, jeden pán, jmenoval se myslím pán Plzák, ten říkal zatloukat, zatloukat, zatloukat. A za nás dva, náš recept je odpouštět, odpouštět, odpouštět.